Vztah spisovatele Aloise Jiráska, jeň svou tvorbou patřil 19. století, k novému uměleckému druhu moderního věku zdaleka nebyl tak konzervativní, jak se traduje. Jirásek sice ani na sklonku svého plodného života nepomýšlel na psaní filmových scénářů, i když jeho dramatické pokusy prokazovaly mimořádný smysl pro hutnou zkratku, schopnost suverénně vést dějové linky, napsat mluvný dialog a tak dále. Zásadně by však nebyl proti, kdyby se jeho díla stala předlohou pro film. V roce 1925 dokonce vstoupil do jednání s režisérem Svatoplukem Inemanem a Sokolskou jednotou v Litomyšli, jimž zdarma nabídl filmovací práva novely Filozofská historie, která se měla stát prvním českým zvukovým filmem. Z realizace však z nějakých důvodů sešlo, a tak se Alois Jirásek filmové podoby dílka, k němuž měl téměř sentimentální vztah, nedočkal. Až v roce 1937, tedy 7 let po Jiráskově smrti, ohlásil natáčení Filozofské historie podle vlastního scénáře režisér Otakar Vávra. Otakar Vávra byl už tehdy tvůrcem několika úspěšných scénářů, například Hlídač číslo 47, Mariša, Svítání, Ze světa lesních samot a tak dále. Jako režisér měl za sebou jen několik dokumentů. Jeden krátkometrážní hraný film Listopad a spolurežii komedie Velbloud u Chemihly s Hugo Haasem. Filozofská historie byl tehdy jeho první samostatně režírovaný hraný film a dlužno dodat, že mladý režisér více než splnil naděje, jež do něj vkládali naši umělci, usilující o zvýšení umělecké úrovně českého filmu. Vávra přistoupil k adaptaci se zcela jasnou koncepcí, rozvíjející děj ve dvou hlavních liniích. Idylicky starosvětské, předznamenané už úvodním titulkem. O, léta studentská, kdo by z celé duše na vás nevzpomínal. Druhou stránku realizace nadiktovala doba, v níž film vznikal. Prudké zostřování mezinárodní politické situace vedlo ke zdůraznění noty revolučně vlastenecké, již byl podřízen i změněný závěr Vávrova přepisu. Namísto Jiráskova klidného a smírného konce film vyústil do patetického přípitku s plamenou výzvou k bdělosti a obraně svobody. Filmová adaptace Filozofské historie se vyznačuje řadou pozoruhodných, výtvarně řešených exteriérových záběrů Ferdinanda Pečenky, v nichž už tak fotogenická Litomyšl dostala nevšední obrazové kouzlo. Pozadu nijak nezůstal ani kameraman Otto Heller, snímající ateliérové sekvence. Jeho kompozice mají půvab i šerosvit obrazů Josefa Mánesa. Revoluční vyznění díla podtrhla i hudba Jana Brandbergera, funkčně využívající skladeb Bedřicha Smetany. Při výběru herců se Otakar Vávra spolehl především na divadelní zkušenost protagonistů, když role studentů svěřil již tehdy renomovaným Janu Pivcovi, Ladislavu Boháčovi, Stanislavu Neumannovi a Vladimíru Hlavatému. V dalších rolích lze zaznamenat Helenu Frídlovou, slečna Elis, Jindřicha Plachtu, aktuár Roubínek, Karlu Oličovou, Lenka, Zdeňku Baldovou, Elu Poznerovou, vynikající Anu Štajmarovou v epizodě Drbny rolérky, Elenu Hálkovou a další. V roličce rakouského důstojníka se plátnem myhla mezinárodní hvězda Jan Věnceslav Šperger. Přes dílčí výhrady byla Filozofská historie přijata kritikou velmi pochvalně a ještě před uvedením do kin byl Otakar Vávra odměněn filmovou cenou roku 1937 za režii.